Dobrý den, mám tu radost ve Women's Talks přivítat Vlastinu Svátkovou, herečku. Ahoj. Ahoj. Jak se máš dneska? Dneska se mám tak celkem klidně. Celkem dobře. A jak se máš v tom vlastně svém životním období teďko? Jak by si se popsala, kým vlastně seš dneska? Životní období to není úplně klidné, ale já myslím si, že nejšťastnější ze všech období, které jsem kdy měla. A proč? Protože mám miminko, je muž synovi Matyáškovi 11 měsíců, takže mám 3 děti a jsem taková máma na plný úvazek, ale zároveň jsem dozrála do bodu, kdy co se týče nějaké kariéry a nějakého toho, co bych chtěla dělat, tak vím už přesně, co chci a co nechci a tím pádem ten život je takový radostnější, že se nemusím na sebe vztekat, že dělám něco, co nechci. Takže na prvním místě rodina, ale zároveň nezapomínám na své sny. To zní tak jako ideálně, jako co se vnitřního stavu týče. Ale my jsme měli to štěstí, že jsme se sešli dopředu. A mě v tom hodně jako vybíhá, když takhle mluvíš, ta sebehodnota, otázka té sebehodnoty, o které jsme se bavili. Máš to tak spojený, že vlastně máš nějak usazenou třeba teď už tu sebehodnotu vlastní? Sebehodnota, no. Sebehodnota je vlastně tak jako, že sebeláska a tohle všechno tak jako týkající se sebe samé a to je moje téma a myslím si, že jako udělala jsem velký krok, ale budu se ještě hodně co muset naučit a aktuálně sebehodnota je pro mě o hranicích. Já jsem vlastně pochopila na základě nějakých indicí, že jsem typ, který ty hranice žádné neměl. To znamená, že jsem v podstatě dovolila lidem vše a jenom hlavně, aby oni byli v pohodě, aby se neurazili, aby mě měli rádi. Ale sebe jsem už nějak těma hranicima nechránila, takže jsem častokrát dělala věci, které jsem nechtěla, říkala jsem ano na něco, co jsem chtěla vlastně říct ne. V profesní oblasti se to týkalo třeba nějakého natáčení, kdy jsem kývala na něco OK, tak už teda jsem na to kývala, už teda nemůžu vycouvat, ale cítila jsem, že to dělat nemám, ale prostě tu intuici jsem nějak neposlouchala, no a potom jsem se nějak jenom vztekala na tom natáčení, že prostě mě to nenaplňuje, nebo že dělám něco, co pro mě nemá smysl a nerezonuje to s mojí duší, takže potom je to vlastně, roste ta agresivita v tom člověku na sebe samého a ten člověk nemůže být šťastný. A není sám sebou hlavně. A vnímáš to i jak tohle rozhodnutí nastavovat si ty hranice a říkat ne ovlivnilo tvoje vztahy? Vztahy to vlastně ovlivnilo nejzásadněji. To je pravda, že se to jako vykrystalizoval vztah s mojí maminkou. Asi ne úplně ideálně, jak by to mělo být, nebo jak by si to představila ona, ale prostě pro mě to bylo nevyhnutné jako najednou tu hranici tam dát a říct nějakým způsobem dost. Už ne. A vlastně takhle stejně i vůči ostatním lidem. Mnohem, nevím, jestli jednodušší nebo náročnější je to vůči cizím lidem, kteří do našeho života vstoupí a pak zase odejdou. Někdy je to jako těžký, třeba co se týče nějakých financí, říct si o ty peníze sama sobě a říct tu hranici, ne, za tyhle peníze dělat nebudu. Ale ve vztazích jako s partnery jsem se to naučila vlastně až teď. A moc mi k tomu dopomohl i můj muž, který přesně věděl, co je můj problém a snažil se mě nějakým způsobem v tom podporovat, že častokrát mi jako udělal nějakou věc, která mě zrcadlila to, že ty hranice si musím teda vystavit a já jsem se teda dupla a řekla jsem, a teď mi porušuješ moje hranice. Tak jako koukal, že vlastně věděl, že to je moje téma, že mě musí podporovat, že se nesmí teď jako pohádat se mnou. Takže to vlastně jako škola a učení i pro něj lekce. Z toho vnímám velký respekt ve vašem vztahu a nějakou úctu, když on vlastně proti tomu nešel, ale naopak tě ještě jako podpořil a do té hádky nešel do té hádky, do té konfrontace a nějak jako tě v tom chtěl podpořit. My máme oba dva už za sebou několik vztahů a vlastně jsme věděli, co chceme. Věděli jsme, že chceme takový vztah jako jiný, než jsme měli, že je to právě založené na tom respektu a úctě a důvěře hlavně, že si budeme ty věci říkat tak, jak jsou, nebudeme ani tu pravdu nějak ohýbat, aby jsme toho druhého se nedotkli. Takže někdy je to bolestivý, ale jako nevyhnutný, aby jsme si mohli naprosto důvěřovat a být si vlastně nejbližšími lidmi.
co můžeme být. Takže já vlastně nemám nikoho bližšího než jeho. On ví o mě naprosto vše a já vím naprosto vše o něm. A je to hrozně krásné se v tom vztahu učit jakoby přijmout toho člověka, takového, jaký je, a nesnažit se ho měnit, aby byl jako jiný nebo takový, aby to vyhovovalo nám. Takže o to je ten vztah jako pevnější a pevnější, čím dál tím víc, že člověk jako začíná s nějakýma zkušenostma a zraněníma a postupně se otevírá a stává se ten vztah intimnějším. Já z toho právě vnímám velkou otevřenost a odvahu a důvěru. Furt mi tam jako zvoní ta důvěra, že vlastně, když tady do toho jdete, tak se navzájem otvíráte a jste zranitelní a tam musí být ta naprostá důvěra k tomu druhému člověku, že nás nezraní, nebo že nějak jako je na tom stejně, a nebo pokud třeba nevědomky nás zraní, že vlastně člověk musí potom věřit sobě, že to zvládne. Jakože ta otevřenost mu je důležitější než nějaké případné zranění, kterou s tou otevřeností může přijít. To je krásné. Jo, no to zvládne si vlastně řekla hezky, protože my jsme tak jako naučení, že když nám někdo něco řekne, co nás zranilo, tak to dáváme za vinu jemu, ale ono to je vlastně náš problém, že nás to zraňuje. My máme ten problém někde uvnitř a musíme přijít na to, co to je, proč se nás to dotýká, proč teďka mě jako bolí to, co řekl. Přitom já vím, že on to nemyslel špatně. A my jsme se jako naučili si říkat, hele, ale já jsem to nemyslela zle, to bys to dotýká z nějakého důvodu, co jsi něco přinesla z minulosti, z nějakého vztahu, že jsi to tam jako opakovala, takže se na to podívej a nezlob se na mě, já s tím nemám nic společného. A to jako to byla velká škola, protože já jsem byla zvyklá samozřejmě, já to jsi mi ublížil, mě to ranilo a teďka jako se mi omluv, nebo jako proč jsi mi to udělal, a on na mě kouká, já jsem ti nic neudělal. A já jako aha, tak já mám asi něco tady svýho, co si musím vyřešit. To je určitá vyzrálost, si myslím, když dva lidi, partneři, dokážou ve vztahu komunikovat už tady na té úrovni. To je moc hezký. Ale chci se zeptat ve smyslu toho nastavování si hranic a říkání ne. Zbavila ses už takového toho strachu, který s tím přichází, nebo z mýho třeba, z mý zkušenosti, že jo, že takový třeba i v práci, když řekneš něčemu ne, tak takový tam, ale co když už fakt nic nepřijde? Měla jsem to často na začátku, samozřejmě to je tak, jak trénujete nějakou novou věc a ze začátku to nejde a ten strach je velký, ale postupně tím tréninkem, co si myslím, že je vlastně jako trénování nějaký dovednosti, tohleto říkání ne, je to vlastně něco, co se musíme naučit, to se s tím se jako sice možná narodíme, jako děti říkáme ne, ne, ne na vše, ale pak vlivem výchovy a společnosti na to zapomeneme a pak říkáme většinou ano. A ubližujeme tak sami sobě, takže já jsem se znovu učila říkat ne, jak kdybych se učila znovu chodit a psát a mluvit a ze začátku mi to nešlo a měla jsem z toho úplně křeče v žaludku a cítila jsem se nepříjemně a přesně jsem si říkala, co když už nic nepřijde, co když si všichni budou myslet, že jsem namyšlená kráva a už mi nezavolají, ale vlastně to tak není, já jenom prostě teď potřebuju se naučit vymezovat si ty hranice a opravdu se napojit na to, co cítím uvnitř, jako hlubokou pravdu a kdo jsem a prostě si zatím jít, ať se děje cokoliv. To je jako kdyby zavřete oči a děj se vůle Boží, prostě tohle cítím a kdo zůstane, mě má opravdu rád a kdo odejde, tak v mém životě neměl být vůbec. Mě tam furt zvoní ta důvěra. Teď se chci zeptat, jako jestli věříš v Boha, protože většinou, když člověk začne dělat takovýhle změny, tak tam bývá i takový určitý po odstoupení, upozadění sebe sama jako já persona a jako přesně jak říkáš, děj se vůle Boží, že jako začneš důvěřovat v nějaký vyšší systém nebo v osud, nebo právě teď se tě budu ptát, v co věříš, že vlastně jo, tam je někde něco a až já na to budu připravená a právě řeknu ne těm věcem, který ke mně nepatří, tak ten vyšší systém nebo osud, nebo nevím, na co věříš, mi přihraje to ono. No, je to tak vlastně. Je to tak, že nevěřím na konkrétně Boha jako nějaká církev, protože nejsem pokřtěná, ale je mi blízký buddhismus a všeobecně jakoby takový to, že to nemám definované jako něco konkrétního, ale je to jako pocit. Je to pocit, že něco věřím, něco, co přesahuje mě jako člověka a zároveň věřím v lásku a v dobro a když co dáváme, to se nám vrátí a v karmu věřím a v to, že jsme už tady, ta duše už byla několikrát a zase přijde, takže,
Takže se snažím na to často myslet, když něco udělám, že se mi to určitě zase nějakým způsobem vrátí. Takže věřím jenom vlastně v to, že se snažím být tím dobrým člověkem, aby to tam někde nahoře bylo viděno, a když něco hrozně moc chci a po něčem toužím, tak se obracím tam nahoru. Něco, co podle mě se nedá definovat slovy. Možná láska, světlo, vesmír. Každému tomu říká někdo nějak jinak. No. Někdo řekne vyšší inteligence, někdo řekne energie. To je asi jedno. Ale a v osud věříš? V osud věřím. Že už tady máme něco jako napsaného, nějakou linku, nějaký jakože pro něco, co jsme stvořený. A teď je na nás, jak si zpracujeme to ego nebo takovou tu sebestřednost, že si myslíme, že to tady všechno řídíme. A ve chvíli, kdy jsme připravení, tak opravdu dokážeme kráčet na té naší cestě, která nám tady byla vyznačená. Věřím v to, že si vybíráme své rodiče, tu rodinu, do které se narodíme, takže ne vždy je to ideálně jednoduchý a právě takové to má být, protože jsme si to vybrali. A vybíráme si i vlastně všechny ty věci, ty těžké věci si vlastně vybíráme, ty přitahujeme samozřejmě myšlenkama, protože myšlenka je mocná, takže čím víc tvrdím, že něco neudělám, tak nedokážu, tak to nedokážu. A vlastně přes ty těžké věci a ty pády na kolena, které jsme si vybrali, a stejně tak jako partnery jsme si vybrali a děti si vybrali nás, tak se stáváme tím člověkem, tím vlastně tou podstatou toho, kdo jsme. Ta naše duše nás vlastně jakoby nějakým způsobem tam nějak naviguje. Podle mě skrze intuici. Ten vnitřní pocit, že aha, teďka tam prostě musím jít, i když je to plná hovadina, anebo s tímhle člověkem se musím potkat, i když ho vůbec neznám, nebo je nám někdo blízký, aniž by jsme ho znali. A ty děti taky mají častokrát takové jako vidění, že nás už viděli předtím, než se narodili. A to je krásný přes ty děti pozorovat, jak to ještě pamatuju. Baví se s nima o těchto věcech, ano, s dětma? Ano. Jsou tomu otevřený? Já to tak jako automaticky používám a ty děti sami od sebe o tom mluví. A mě to vlastně, jako já nejsem z toho tak jako v šoku, tady mikrofon. Já to vlastně cítím stejně a ty děti to jenom potvrzují, že to tak jako je. Že mi třeba řekli, maminko, já jsem si tě vybral, abych ti zasvítil na cestu. Wow. Nebo byla si, že všech maminek si se nejméně rozčilovala, tak jsem si tě vybral. A jsi nejlepší ze všech, co jsem kdy měl. Že to je takový jako někdy jako srandovní, jak to vnímají, že se teda jako vybíral tu maminku a dobrý, tak ta se nejméně vsteká, tu si vyberu. Ten možná lituje. Krásný. Já se stačím teď trošku k tomu ženství. Jak ty vnímáš ženství? Co to pro tebe znamená? No, ženství, já jsem vlastně ze začátku s tím měla problém, zejména v období dospívání, kdy se to tělo začíná nějakým způsobem měnit a začíná se poukazovat na tu mladou holku, že je žena, že už aha, tak už jsi žena. A vlastně já jsem to nějakým způsobem v určitém období svého života odmítala. Nechtěla jsem, aby na mě popiskovali muži na ulici, aby se nějak jako ukazovalo, že mám prsa. Já jsem to tak jako chtěla potlačit, mě to vadilo hrozně. Mě vadilo, když jsem se někomu líbila. Nechtěla jsem být středem pozornosti, takže já jsem to spíš schovávala, než ukazovala. A až moment těhotenství prvního to změnilo. A transformovala jsem se v takovou tu ženu, která je hrdá na to, že je žena. Díky mateřství. Jsem to měla dost podobně. Tak to. A v kolika jsi měla první dítě, syna? 25 se narodil. 25. To bývá takový i jako hodně transformační období celkově pro všechny, ta 25. Zmiňovala jsi maminku, můžu položit pár otázek na to, co si myslíš, že ti jako takového nejzásadnějšího předala? No, tak zaprvé mi dala život, to jako určitě. A tím, že byla vždy taková jako velice jako náročná a vlastně to není negativní vlastnost a ani nechci, aby to tak bylo bráno, ale vlastně perfekcionistická, já jsem toho hodně zdědila po ní,
tak díky tomu, že na nějakých věcech lpěla a nebylo jí jedno, kudy půjdu, tak vlastně dnes si myslím, že jsem tady hlavně díky ní. Jakože trvala na určitých věcech, musela jsem precizně prostě studovat, mít dobré známky, chodit na hudební nástroj, dostat se na vysokou školu. Takže ta ambicioznost nebo taková ta touha prostě vyniknout je díky tomuto. Samozřejmě má to i nějaké nevýhody pak pro to dítě a dospívajícího, ale vlastně jsem jí za to vděčná. Přála by si dceru? Já si myslím, že by se mi dcera měla narodit. Mám tři kluky a někde jsem se dočetla, že kluci se rodí ženám, aby je ještě něco naučili, takže ještě asi jsem se měla co naučit, protože mám třetího syna. A možná právě, až se to všechno naučím, tak by se mohla narodit ta dcera. Ale já nevím, jestli ještě nějaké dítě budu mít. Manžel by chtěl. A kdyby to bylo takhle jako jednoduché, že pojďme si říct, že budeme mít dítě, tak ano, ale samozřejmě je to náročné. Já vím, ale jenom jestli tam je takový přání, oni, jako tam je takový to kliše. Mně nevadí, co to bude, hlavně, že to bude zdravý. Tak já stejně si myslím, že někde v koutku duše, ne všichni, ale většinou lidi mají taky, že já třeba vždycky jsem si přála tři děti a mám to hodně jako otevřený. A pořád si myslím, že jako ještě bude v tom správnou chvíli, ale jako netají se tím, že bych si hrozně přála holčičku. Samozřejmě bude kluk, tak jako budu šťastná za kluka. Jasně, jasně. Ale spíš jenom takový, že bych si to jako přála ještě jednou zkusit, protože mě bylo 23 let, když jsem měla Štěpánku. A jako to byl jeden velký chaos pro mě. Já jsem jako nevěděla, která bije. Hodně jsem jako rychle chtěla zpátky do života. Tak mi to, jako mám pocit, že mi to trošku uteklo. A že bych si to přála ještě jako jednou prožít tu ženskou energii znova. Ale jako není to nějaký, jako že si určuju pravidla, ale prostě já je to nějaký jenom takový. Já osobně si myslím, že na tu holčičku jsem měla být až připravená, až vlastně jako já vyléčím tu svoji vnitřní holčičku, tu zraněnou, nevyobjímanou, která furt potřebovala hodně lásky v tom reálném životě a i když jsem dospěla, tak hodně potřebuji lásku a vlastně jsem ji potřebovala vyléčit, tak jako sama si jako uklidnit, obejmout a říct si, že je všechno v pořádku a že ji mám ráda, no. A já jsem to furt očekávala od těch mužů a tím pádem se mi asi narodily holčičky, protože abych ji asi ještě nemohla úplně dát to, co bych ji mohla dát teď, až vlastně jako nepotřebuji už zachraňovat já sama. Krásně, všichni máme ty svoje cesty. Já jsem zachytila, na Instagramu se někde sdílela, že bys ráda psala. No, já píšu. Ale chtěla bych napsat třetí knížku, já tak jako připravuju materiály a nosím si to v hlavě, je to takový ten pocit, kdy víš, že tohle je přesně to, co máš udělat, akorát ještě nenastal ten správný moment. Já mám psaní nastavené tak, nebo u mě funguje tak, že já prostě najednou mě někde osvítí uprostřed chůze na ulici nebo doma uprostřed mytí nádobí a v ten moment já to musím napsat. A na mě potom mluví lidi a já nevnímám. To je takový to, že jsi v tom středu úplně koncentrovaná. A to je to, ta kreativita potom funguje na 100% u mě. Ale s těma třema dětma dostat se do toho stavu je opravdu výjimečný a vychází to většinou takové ty malé statusy na Instagram nebo na sociální síť. A to je tak maximum, co zvládám. Ale vím, že tohle je přesně ta cesta, kterou musí mít, že to tam je tak jako přirozeně. Že tam se netlačím do ničeho, nestylizuji, že prostě dělám to, co cítím v ten moment úplně hluboko v srdci a duši. A co teď cítíš hluboko v srdci a duši? Ty jsi to říkala na začátku, ale já furt mám pocit, jako nějak by se to reflektovalo vlastně na té knížce, tak o čem by to bylo? Takhle, to téma. No, já si myslím, že jsem si toho zažila dost. A neždy to bylo hezky a ideální a pro někoho by to mohlo být jako katastrofální cesta života nebo jako náročná, těžká, ale já prosazuju názor, že jakákoliv těžká cesta je vlastně dar. Dar, který jenom musíme správně pochopit, že to špatné se nám muselo stát proto, aby jsme byli přesně silnějšími, aby jsme byli přirozenější, autentičtější, nebáli se toho, nebáli se prostě říct nahlas, tohle jsem já prostě. A léčili tak vztahy s rodinou, ale i s partnerem, s partnerama, s dětma.
vlastně všechny tyhle ty věci nás hrozně posouvají a o tom bych chtěla psát, že vlastně ta moje vlastní zkušenost může pomoct někomu dalšímu, protože hrozně moc lidí se v tom vidí. To jsou věci, které se dějou nám všem. Láska, rozchody, rozvody, děti, rodina, hledání své vlastní cesty a smyslu života. Když jsi procházela těmi těžkými životními zkušenostmi, řekla jsi někdy o pomoc? Někoho z rodiny nebo? Celkově třeba i nějakého terapeuta nebo z nějakých těch pomocných profesí. No, úplně nejsem ten typ. Jako byla jsem na různých terapiích, spíš jsem potom už jako šla takovou tu alternativnější cestou, různý jako, já nevím, konstelační terapie a já už ani nevím, jak se to všechno jmenovalo, takový ty všelijaký harakiri, ale vlastně tím, jak jsem, to nebyla ta správná cesta, tak jsem vždycky jako koukala na toho terapeuta, kdo ví, jestli to byl vůbec terapeut a bylo vidět, že tomu nevěřím, nebo že ví mnohem víc než on, že vlastně tohle jakoby je opravdu pro lidi, kteří se nechají lehce zmanipulovat a přesně zaplatit tu ty peníze a myslí si, že jsou vyléčení, jenomže ta cesta takhle jako nefunguje a není to rozhodně jako transformace neprobíhá ze dne na den. A nejvíc mi pomohly určitě knížky. Hodně jsem četla a vždycky se člověka přitáhne přesně ta knížka, která má v ten daný moment, takže mě pomáhaly knížky. Byla jsem ještě na terapii Cesta od Brandon Bass, tak ta mi v ten moment taky hodně pomohla, protože tam jsme pak psali po ty terapii dopis svému budoucímu já a ten já jsem si nalepila na záchod, na dveře a každý den jsem si ho četla a člověk pak jako se tak zautomatizovaně jakoby ty věci vzvnitřní a oni se opravdu pak stanou. Vlastně to jenom o tom věřit tomu všemu, že jednou bude dobře a že už vlastně jakoby mít ten pocit. Já hodně používám tu techniku, že už to mám, jako, že už mi je teď dobře, že už mám ten vnitřní ten pocit toho dostatku, abych necítila nedostatek a negativitu. Takže když po něčem hrozně moc toužím a nemusí to být materiální věc, tak už se z toho raduju, jaký to je. Už to jako vidím a jak se v tom vezu třeba, nebo jak to žiju. A najednou za pár let nebo měsíců zjistím, že to opravdu se stalo. Takže pro tebe je nejefektivnější být sama sobě vlastním průvodcem. To ti funguje? Tak nějak nechce, aby to vyznělo, že já jsem nějakým způsobem duchovní vůdce nebo prostě sama sebe někam vedu. Naopak, jako častokrát jsem se zavedla do slepých uliček a nějakou těžkou zkoušku jsem opakovala opravdu pětkrát, jo? Že jsem furt se vracela třeba do vztahu, který byl neperspektivní od začátku, ale prostě jsem pořád jako to neviděla. Ale nejlépe se asi nakonec člověk zná sám a nejlíp ví, co má udělat a vlastně potom už ty názory těch druhých lidí, navíc lidí, kteří které až tak nezajímáme, co jsou ty terapeuti, častokrát jako jsou tam jenom, aby pomohli, ale někdy nemůžou pomoct. Nemají tu zkušenost, nemají to, ty vnitřní pocity, které mám já, nemůže mi někdo tak rozumět, jako sama sobě můžu rozumět já. A když mi někdo řekne, že mám jít doleva, ale já prostě cítím, že mám jít doprava, tak proč bych měla jít doleva? Jenom proto, že je to terapeut nebo vůdce nebo guru. Prostě je nejlepší se spolehnout na svoje vnitřní já a na tu intuici. Ta mě vždycky radila správně. Já si myslím, že hodně záleží na kvalitě toho terapeuta. Že vlastně úplně v ideálním případě si myslím, že by ten člověk měl být empatický a měl mít nějaké znalosti a vždycky jenom nějakým úplně minikouskem nás provést, jenom aby jsme, když se jako hodně ztratíme třeba, tak abychom si neublížili. Tak jenom maličko jako navést a pak je to vždycky na té jako nekonečné práci doma sama se sebou. Jo, když s ním trávíme hodinu a fakt je to potom o těch 23 hodinách vlastně, jestli se to někam posune nebo neposune. Ale máš pravdu, jako těch lidí je hodně. Je vlastně jako těžký neradit taky, jakože... A neměli hodně, by radit, to je další věc. Je no. Hodně lidí, co vlastně prožívají to sami, co já už jsem třeba prožila. A já vidím, jak vlastně si procházejí tou těžkou zkouškou a tou cestou, kterou já vím přesně, co bude na konci.
ale nefunguje to, že jim říkat, hele, ne, už rozejdi se s ním, jako nemá to smysl, vlastně nechávat být, protože každý ten člověk má tu cestu svoji, jakkoliv dlouhou a potřebuje si s ní projít a potřebuje se zranit a potřebuje se spálit, takže nejlepší je nechat ho být, i když víme, že prostě to dopadne třeba špatně, ale vlastně u vozovkách špatně, protože to potřebuje. Ale jako já jsem to vůbec nemyslela ve smyslu, jako že jsi nějaký krůvodce, ale já si třeba myslím, že to sebeprůvodcovství je úplně jako nejefektivnější, protože díky tomu, že se spoustě životníma událostma provedeme sami, tak právě zrůstá ta sebedůvěra a tak nějak jako se vytrénujeme v té sebekomunikaci a mnohem více upevníme v tom svém já. Jako taky jsem si v minulosti párkrát řekla o pomoc, takovou tu nakopávku, když jsem si s některýma ucpanýma emocema nevěděla rady, tak abych jako je dokázala ošpuntovat a vyfiltrovat, ale vždycky jsem se vrátila k tomu, jako jak nejlíp pracovat sama se sebou, protože si myslím, že to je nejefektivnější pro nás do života. No moje poslední otázka je, co pro tebe znamená láska? Láska, to je asi nejčastější slovo, které používám. Já tak jako i ty děti nazývám ty láska moje a manželovi říkám ahoj láska a miluji tě láska a vlastně láska je takový jako pro mě esencí dobra. Taková naše podstata, že si vždycky můžeme vybrat, jestli se na to budeme dívat tou láskou anebo se budeme dívat nějakým egem. A je to takový to synonymum světla. Vždycky tam bude i to opačný, jako jak je světlo, tak i tma, jak je láska, tak i nenávist. Ale já si vybírám vždycky tu lásku. Snažím se, ne vždy se mi to povede, ale snažím se na to myslet. A vím, že se cítím líp a že vlastně v každém člověku je láska a je to jenom potřeba vidět. Děkuji, já si myslím, že to je krásné zakončení. Děkuji moc za sdílení, za otevřenost, za to, že jsi přišla. Já děkuji. Měj se hezky a vy se mějte taky krásně.